Sponzory jezdeckého magazínu Equi TV jsou Equestrians, Prague Store and Club, krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz. Vítejte při sledování jezdeckého magazínu Equi TV, který jsme pro vás tentokrát připravovali v Brně na Panské Líše. Dříve než si pustíme reportáž ze světového poháru v drezuře, máme pro vás souhrn z mistrovství České republiky ve vytrvalosti. V sobotu 10. června se v krásném prostředí okolí severočeského Slavošova odehrály mezinárodní závody v jezdecké vytrvalosti. Ze soutěží na úrovni jedné a dvou hvězd byli také vyhodnoceni mistři České republiky, a to v kategorii juniorů a mladých jezdců, respektive mezi seniory. Jezdce, kteří byli přihlášeni do šampionátu juniorů a také účastníky mezinárodní úrovně jedné hvězdy, čekala v kopcovité krajině trasa dlouhá 80 km, rozdělená na tři etapy. Bohužel hned v té úvodní skončila soutěž pro dvojici Klára Tabarová a Stefany 2, která byla vyloučena při první veterinární kontrole. Stejný osud potkal Jiřího Kodera, jenž v sedle koně Agile Joe absolvoval dvě části trasy, tedy celkem 60 km. Poté byl při druhé kontrole eliminován veterináři. Veterinární gate číslo 2 vystavil stopku i jezdkyni Kateřině Vavruškové s klisnou Samantou. Ostatní z celkových 11 jezdců na této trati se dostali úspěšně do cíle. V nejlepším čase v hodnotě 4 hodiny 47 minut a 56 sekund dokončila Lucie Škábová s koněm Tabur a získala tak první příčku v mezinárodní kategorii CEI s jednou hvězdou. To patří i do tréninku, že ten koník stejně poslední kolo musí utíkat a musí pracovat, takže i kdybych nebyla v ohrožení nebo byla, tak bych samozřejmě tu rychlost stejně vytvářela. Akorát tady teda ten finish, protože je tady zvyklý chodit do ohrady a pásce tam, tak mu bylo trošičku divný, že tam má najednou jet ze sedlem, ale jinak bez komplikací. Jen o 4 minuty později po vítězce dorazila druhá nejrychlejší dvojice Pavla Másílková v sedle Valacha Cibekara. Nejlepší juniorkou byla v 80-kilometrovém závodu Kateřina Suchá, která si tak dojela s klisnou Lucií Ferou pro titul mistryně České republiky juniorů a mladých jezdců pro rok 2017. Která část závodu pro vás byla nejobtížnější? Možná ta druhá podle dresu? Ne, nejobtížnější byla ta druhá, no. Co se tam přihodilo? Kobila mi hned na startu skočila do plotu a já jsem si prokousla red. Jak moc těžké bylo se vypořádat s takovouto situací? No, tak jako bylo to těžké, ale zvládli jsme to na jedničku. Zkušená seniorská jezdkyně Barbora Křtěnská potřebovala na zdolání závodu celkem 5 hodin, 12 minut a 37 sekund. A v hodnocení kategorie CEI s jednou hvězdou dokončila jako třetí. Na čtvrté příčce v mezinárodní soutěži se umístila další z juniorek Kristýna Zahálková s koněm Miraj. Dvojice bojovala i o medaile v republikovém šampionátu a výkon jí stačil na stříbro. O necelých 43 minut déle než vítězka strávila na trase závodu Veronika Myslivečková, která sedlala Felskina. Ve výsledkové listině mezinárodního závodu to stačilo na příčku číslo 5. 6 hodin, 5 minut a 19 sekund. To byl výsledný čas třetí zástupkyně juniorské věkové skupiny Moniky Doubkové na koni Rashid ibn Rasima. Jeskyně si tak při závěrečném medailovém ceremoniálu mistrovské soutěže pověsila na krk bronz. Jen o 2 sekundy za ní dojela Lenka Zajícová s Gahirou. Jeskyně patří mezi seniory a tak byla hodnocená v rámci kategorie CEI s jednou hvězdou, kde její čas stačil na 6. místo. Celkem 120 kilometrů rozdělených do 4 etap měl závod s 2 hvězdami zapsaný pod hlavičkou Mezinárodní jezdecké federace, který byl zároveň hodnocený jako republikový šampionát seniorů. Hned po první etapě, která měřila 40 kilometrů, skončil závod pro dvojici Lucie Krejcová a Lamia 1. Druhou veterinární kontrolou, jenž byla předepsaná po 80 kilometrech, neprošla klisna Salma Hayek a soutěž tak skončila také pro Janu Švarcovou. Mezi dvojice, které nedokončily, patřila Hana Hrubínová s Orionem, kterého zastavili veterináři na takzvaném gateu 3, tedy po 3. závodní etapě.
Ve stejné etapě vzdala pokračování v soutěži Vladimíra Šepková s Habibem, která měla závod velmi dobře rozjetý, když první etapu dokončila nejrychleji ze všech. Všechny čtyři části, tedy celých 120 kilometrů, zdolalo 6 dvojic. Jako první procválal cílem Janek Kroupa na koni Gazal V6 Hector. Stal se nejen vítězem mezinárodní dvouhvězdové soutěže CEI, ale zároveň také držitelem titulu mistra České republiky mezi seniory. Vytrvalecký matador Petr Jadlovský, který má ve své sbírce několik zlatých medailí z republikových šampionátů, dorazil z Ráchel o více jak hodinu později. V celkovém hodnocení byl druhý, stejně jako v pořadí národního mistrovství. Jen o sekundu později protnula cílovou linii Hana Hrnečková. Zavání jejího koně Tramína v cílové rovině jí bude zřejmě mrzet, protože až do samého závěru před Petrem Jadlovským vedla. Nakonec se musela spokojit s třetím místem. Jitka Schovánková s Moganem potřebovala na zdolání závodu 8 hodin 49 minut a 36 sekund, což stačilo na čtvrtou příčku. Protože třetí jezdkyně v pořadí Hana Hrnečková nebyla hodnocena v mistrovském klání, získala Jitka Schovánková zároveň bronzovou medaili v mistrovství České republiky. Jediný zahraniční účastník v poli, Polák Richard Jelinský, dojel v sedle koně odved o hodinu a tři čtvrtě později než celkový vítěz. Šestý z jezdců, jež projeli cílem náročného závodu, byl Petr Hladiš, který sedlal hnědáka Janise. My jsme samozřejmě novopečeného mistra České republiky ve vytrvalosti Janka Kroupu požádali o krátký rozhovor. Jak moc těžké to dnes bylo? Já jsem se ves a to je takový ten paradox, že kůň vyhrál, ale já mám radost. Na našich stránkách s adresou www.equitv.cz najdete z průběhu těchto závodů 3hodinový videozáznam. Ze severočeského Slavojšova jsme se posunuli o 300 km dál do Brna na Panskou Líchu, kde probíhal světový pohár v drezuře. Jezdecký areál v Brně na Panské Líše je tradičním hostitelem jediných mezinárodních závodů v drezuře konaných na našem území, které jsou navíc zařazeny do bodování série světového poháru Mezinárodní jezdecké federace. Termín meetingu letos připadl na 16. až 18. června. Nedělní program nabídl dopoledne vyvrcholení túry pro jezdce na pony a pro děti na velkých koních. Volnou úlohu pro pony zajela nejlépe rakouská dvojice Lily Messner a Helios B., která tak nenašla v kategorii nejmenších účastníků přemožitele. Nejlépe z českých zástupců si vedla Julie Sekaninová, která v srdle Dona Johnsona dokončila se známkou 67,333% na 10. příčce. Velkou radost přinesla českým fanouškům finálová úloha túry pro děti závodící na velkých koních. V ní dokázala zvítězit Eliška Skřivanová v sedle koně Velvet. Jaké jsou další plány? Čeho byste ráda chtěla dosáhnout v příštích závodech? Teďka bude mistrovství České republiky a potom, když všechno půjde podle plánu, mistrovství Evropy. Nejvyšší možnou obtížnost měla poslední úloha velké túry, kterou byla Grand Prix Freestyle, tedy volná sestava na hudbu. Ta slibuje vždy skvělý divácký zážitek, který byl letos umocněn výborným jezdeckým obsazením. V silné konkurenci se nestratil jediný český reprezentant Fabricio Sigismondi s řepcem Trevisem Jospo. Předvedl výkon oceněný známkou 66,875%, což stačilo na 7. místo. Jsem velice rád, že to také dobře dopadlo a koník se dneska velice dobře prezentoval, takže dojmy jsou superový. Těsně pod hranicí 70% dokončil svou volnou jízdu pravidelný účastník brněnského meetingu Maďar Robert Ač, který sedlal Rasputina. Jejich výkon stačil na neoblíbenou bramborovou pozici. Estonská dvojice Gret Puvi a Alex obdržela hodnocení ve výši 70,2% a ve světovém poháru si připsala body za třetí příčku. Jen o 0,2 vyšší skóre zaznamenala maďarská jezdkyně Nicolette Salaj s hanoverským valachem jménem Willy de Hit. To jí stačilo na pomyslné stříbro. Celých 8% dělilo od nejbližších soupeřů konečného vítěze Patrika Kittla. Švédský reprezentant, který se ve světovém žebříčku pohybuje dlouhodobě v nejvyšší patnáctce, byl hvězdou závodů.
Sklisnou Veldan de la Roche prokázal svou třídu a v letošním ročníku brněnského světového poháru suverénně zvítězil. Těsné rozdíly přinesly výsledky ve finále malé túry, ve kterém čekala účastníky volná úloha Intermediate 1. Třetí místo vybojovala s hodnocením 71,125% Litevka Sandra Sisojeva, která srlala Valacha Firsta. Vynikající druhou příčku získala česká zástupkyně Hana Vášáriová. Umístění je o to cennější, že jej dosáhla s jedním ze svých méně zkušených svěřenců, s Klisnou Filipou. Za svůj výkon dostala 71,575%. Mohla jsem si vybrat, jestli si vezmu Rockforhita, Dokýru nebo Filipu, ale Filipa musím říct, že mému srdci je bližší a dala jsem jí šanci a ona ji využila. Nádhera. Pouze o 0,3 vyšší známku obdržela konečná vítězka Viktoria Nebel z Maďarska, jež se v soutěži představila s oldenburským valachem Quite Right. Letošní meeting uzavřelo finále pro juniory, které čekal také takzvaný kýr, neboli volná jízda. Velmi pěkně se v ní prezentovala Češka Alexandra Hanáčková na Veldan. Se známkou bezmála 70,5% dojela čtvrtá. Ukrajinská dvojice Julia Krivoručko a Kraml dokončila o 0,1 lépe a bylo z toho třetí místo. Druhou příčku vybojovala ruská jezdkyně Elizaveta Liban s koněm Erantos. Obrovskou radost však měli všichni příznivci české drezury z výkonu Evy Vavříkové. Její sestava z Bell Any byla oceněna známkou 73,475%, což stačilo na vítězství. Gratulujeme k vítězství. Jaké to je vyhrát doma takovéhle závody? Úplně super. První dva dny se nám moc nedařilo, tak jsem moc ráda, že se teďka podařilo. Povedlo se všechno dneska tak, jak mělo, nebo to mohlo být ještě o něco lepší, nebo to bylo naopak úplně ideální? Ne, samozřejmě všechno se dá vždycky zlepšit. Chtěla bych zlepšit ještě trochu krok a trochu, aby jela víc v klusu, ale jinak si myslím, že super. Neskrácené videozáznamy všech nedělních soutěží najdete na našich internetových stránkách s adresou www.equitv.cz. I tento týden můžete s jezdeckým magazínem EquiTV soutěžit o nákup za 500 korun v e-shopu s jezdeckými potřebami. Stačí se zaregistrovat na webu www.jezdeckýmagazín.cz odběru novinek o nových dílech našeho pořadu. Všichni registrovaní uživatelé od nás každý týden obdrží prostřednictvím e-mailu jednoduchou soutěžní otázku. Odpověď na ní se dozvíte také z aktuálního dílu jezdeckého magazínu. Ten, kdo odpoví správně jako desátý v pořadí, obdrží od nás výherní poukázku v hodnotě 500 korun do obchodu Bukefalos. Jména výherců z předešlých soutěží a další podrobnosti najdete na již zmíněné internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz. Na závěr pro vás máme jednu, ale za to velkou pozvánku na další jezdecké závody, a to konkrétně do Olomouce, do Lazecké ulice, kde probíhá od čtvrtka do neděle světový pohár v parkourovém skákání. A my pro vás všechny 4 dny připravujeme živé vysílání. Tady je konkrétní pozvánka. Mezinárodní parkourové závody J&T Banka CSIV Olomouc hostí olomoucké Equine Sport Centrum od čtvrtka 22. do neděle 25. června a po všechny 4 dny vysílá EquiTV celý sportovní program živě. Přímé přenosy začínají vždy již v 8 hodin ráno. Nedělní Grand Prix má naplánovaný začátek v pravé poledne. V příštím jezdeckém magazínu EquiTV vám nabídneme kromě souhrnu mezinárodních parkourových závodů v Olomouci i reportáž z průběhu dalšího pokračování Global Champions League a Global Champions Tour. Po francouzském Cannes přichází na řadu od 23. do 25. června Monaco, přičemž hlavní dvě seriálové soutěže se uskuteční během sobotních, podvečerních a večerních hodin a my opět budeme moci držet palce českým jezdcům. Pokud vše nestihnete sledovat živě na internetu, pak si alespoň nezapomeňte pustit tradičně čtvrteční premiéru dalšího dílu našeho pořadu. Naschledanou! Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Equestrians, Prague Store and Club, Krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz.